Takže čaute lidi, já vás vítám u dalšího videa a dneska si ukážeme Blade Master Ultimate. Jmenuje se Scorching Blade. Jdeme na to. Já tenhle hezký slice. There we go, me. Tady je víkez dummy. První sunset. Druhé Solar Cleave. Třetí už nestěneme. GG. Tak nabijeme znovu. Napište mi do komentářů, jestli mám dělat videa s hlasem anebo bez hlasu. Já se totiž podle vás budu řídit. Trošku se mi to seká, no. To bude dlouho trvat, takže já to asi střihnu. Tak uvidíme se právě teď. Takže jdeme znovu a ukážu vám tohle zase. Extrémně obříte. Takže za třetí Sunrise. Pardon. To bylo trošku větší lak. No takže znovu. Takže se uvidíme právě teď. Takže po třetí. Takže za 4 je Atomic Slash. Jsou jeho buňky. Tak a jdeme udělat trošku si ještě žiju. Sunrise. Tak nic. To je taková atomová bomba, ten sunset. Takže lidi, chcete ještě vidět? No to udělám v dalším videu, dobrá. Takže dejte na tohle video 3 lajky. A natočím Blade Master Finisher. Takže zatím čau.